Lomnice nad Popelkou pořádá pro místní obyvatele i lidi z okolí sportovní akce různého druhu pravidelně. Letos se ale zaměřila hlavně na cyklistiku a zorganizovala svůj první závod, v rámci kterého mohli účastníci zároveň poznat místní památky. I přes nepřízeň počasí se na prvním ročníku cyklistického závodu Rohanské stezky v Lomnici nad Popelkou sešlo 150 závodníků. Na startu se sešli účastníci z různých koutů České republiky a také významní sportovní reprezentanti. Doufám, že si ho užijeme, lehce nám sprchlo, takže nebude prášit se od koho, takže super, si myslím. Cítím se dobře, moc se těším, je to první závod, ve kterém bude i takový terén. Trénovali jsme na Malorce. Mně skončila sezóna lyžařů, takže já jsem to ještě moc nenatrénoval, se na to těším. Podmínky jsou dobrý, trošku sprchlo. Okolo Lomnice jsou atraktivní cyklistické terény, myslíme si, že máme co nabídnout. Je to vlastně taková první vlaštovka, kterou chceme propagovat tu značku Rohanské stezky. Trať je vedena v okolí hradu Kozlov a hory Tábor a vybrali jsme nejlepší lokality tady na ježdění na horském kole a Rohanské stezky, protože Rohana tady opravdu byly a jde se kolem jejich pamětihodností, jako je Alajnova věž, Rohanský zámeček nebo Rohanský kříž. Kopcovitý terén a trasy o 27 a 47 kilometrech ale nakonec zdolali jen ti, kteří řádně trénovali. Našli se ale i výjimky. Jelo se mi dobře, trať byla pěkná, technická i náročná, pěkně kopcovatá. Trať byla krásná, ale těžká pro mě. Letos nemám zatím moc kilometrů naježděných, de facto nic. Město věří, že cyklistický závod Rohanské stezky nebyl poslední a v příštím roce se těší na ještě vyšší účast. Hana Klaciková, televize RTM+.